Nazdar lidi, od mikrofonu na zdraví Citys a vítám vás u nové série ze hry Civilizace 5 není, ale s DLCčkem Brave New World. Ty, co mě sledují, tak viděli, že minulou se nám to moc nepodařilo, tak si tadyhle nastavíme nějakou, nechci říct lehčí, ale měl jsem Kinga, moc mi to nešlo, všichni lidi začít tam lehčí, dal jsem Prince a nejspíš tady si dáme standard, aby to utíkalo mnohem rychlejc. Rozhodně se tady asi dáme ty randomy. My si taky dáme random, jsem zvědavý, koho nám to hodí. Random map type, large print standard, action air je perfektní. A tady rozhodně musím dát quit combat, protože opravdu je to strašně otravný, když je to dlouho trvá. To už jsem se přesvědčil a nebudu to rozhodně dělat znova. Takže co pak tady ještě se podívám, nic zvláštního, necháme teda velkou mapu, plnit rychlou. Jdeme na věc. Tak pak nám to hodí. Polaka! Ty krásno, skoro Česko. Protector and sovereign of the Kingdom of Poland. Za toho jsem poprvé ještě nehrál. Co to má? Time of great turmoil, with the nation's economy in shambles. Sociální politiku, když postoupí do další éry. No to není zlý. And yet your reign marked the beginning of a new era. Tam má. A tohle je co? Stable. A kde pak jsme začali? Vypadá to nějaký poloostrov nebo kontinent? Hora, zlato, varlyby, proč pak ne? Takže, zase dáme automatické prohledávání, nebudem se s tím párat, já se hlavně musím hlídat čas. Jo, je trochu změna v některých věcech, třeba abyste mohli postavit pyramidy, tak musíte mít tradicional. Jo, tadyhle je to i někde napsaný. Unlocks, Building the Gardens, ne, musí mít teda Liberty, pardon, tadyhle nám to právě odemkne pyramidy. To se ještě rozhodnu, co půjdu, ale teď ještě, abych se tadyhle podíval na ten Tech 3 a já si myslím, že bych mohl jít na Stonehenge, abych měl zase nějakou tu víru navíc. Jo, zkusím jít na Stonehenge. Já to zkusím jít trochu přes víru. Tyjo, jak je to rychlý, já to nechci říkat, to vždycky hraju na to, na maraton. Takže, zvolím to teda Poláky, máme Poláčky, naše milé sousedy, každý je miluje, každý je zná. Mají výborné potraviny, samozřejmě, doufám, že já nepůjdu v jejich šlápějích, máme tady dost jídla, tak snad si z nás nebudu dělat, ježiš, vylepšené zbraně, to zrovna nepotřebuju. Tady máme teda nějakou bavlnu, což se mi docela páčí. Rozhodně uvidíme, co s tím provedu. Balánky. Tak. Jo, změna oproti Gods and Kings je turismus. Tam, tady pak záleží na to, že můžete vyhrát ne přes, jako máte těch pět politik, ale vyhrajete přes kulturu, že všechny národy vás prostě budou zbožňovat, budete prostě k vám chtít cestovat. Jsou tu, díky tomu jsou tu i nový jakoby kulturujem, jsou tu různý umělci, co se týká kreslířů, pisálků a zpěváků, jo, ty vám taky dávají různý bonusy, když je můžete použít. A jinak myslím si, že by nic extrémně novýho, co by s nás měl zatěžovat. Jo, ideologie se pak získá, až dosáhneme nějakého toho věku a musíme si zvolit. Jo, v moderní éře si zvolíme, jestli chceme vlastně socialismus, liberty, blablabla, vy to znáte. No. Zatím to tady vypadá, že nám to dalo asi ostrovní mapu. Což se mně osobně moc nelíbí. Jo, navíc ještě jedna věc, co jsem teďko mi vypadlo před chvíli z hlavy. Existuje tu taková možnost, co se týká obchodování. Jo, jsou tu karavany, jsou, nebo obchodní lodě. A jsou ukázané, máme zatím 0 z 0. Takže musíme napřed něco vyzkoumat. Myslím si, že tadyhle nám to dá, je, aho, ano, tady nám to dá jednu, tady nám to dá někde druhou, jo. Za začátku máme jenom dvě. Myslím, že je tu i národ, který jakoby má dvojnásobek obchodních cest a ty národy jsou strašně bohatý. Myslím, že je to zrovna Vanis. Benátky. Jo, obchodník z Benátek, tak tam to právě má a je to velmi silný, ale jednu nevýhodu mají ty Benátky. A to takovou, že můžou mít pouze jediné město. To asi hodně lidem musí vadit, že se nebudou moc rozrůst. A tady máme víno. No,
Sice jsme očividně na docela prťavém ostrově, ale máme tu dost přírodních zdrojů. Luxusních zdrojů. Luxury. Dalo by se říct luxusních. Tak, já bych asi to rozdělil přes... Zkusíme ten Liberty. Sice jako nic moc na start, protože to nenávodá tři kultury, tohle jenom jednu. Ale když to dojedeme, tak nám to dá jednoho volného great person, velkou osobu, podle našeho, Victorian jezero, tak tady vím určitě, kde postavím další město, tady to vypadá jako ideální, dosáhnu určitě na víno, dosáhnu semka, tady mi prodá hodně jídla, a tady mám zase ty, verliby, proč by ne? Myslím si, že zatím ten ostrůvek se mi líbí. No bezva, to je další věc, kterou jsem vůbec nepotřeboval. No myslím si, že teď nám už jsou vojáci k ničemu. Maximálně to tak budou pobíhat jak střelený. Další věc, co se mi tu nelíbí na tom ostrově, nemáme tu barbary, takže nebudu mít žádný bonus ke zlaťáčkům ze začátku, ale zase, co se dá dělat? Život není fér. A o co mluvím, já jsem možná naspal si nátor, mi vždycky stává v 5 hodin ráno a teď už to natáčím někdy odpoledne. Jo, tak víš co, zalez dovnitř. Tady dělat nebudeš. Jo, právě jak tady vidíte, jsou tu i nové divy světa. Je tu i Eldorado, který vám dává 5 kultury, což je úplně super. To se mi fakt strašně páčí. Já bych asi hodil tohle. Jo, rychlejší stavění, protože budu chtít zkusit ten Stonehenge. Myslím, že to i půjde. Jako stavění okolo mám dost. Tak uvidíme, no, takže pomalejší začátek. Nějak to rozjedem. Tak. 31 kol. Víte co, já nechám dodělat... 6 kol, 40. Jo, já ho nechám dodělat. Není to zase tak hrozný, aspoň se mi tady vyskoumám si mining, aby mi mohl jít na ty, na to zlato. A rozhodně budu potřebovat vyskoumat rybaření, abych mohl došáhnout na ty dvě ryby. Co nejdřív. Tak, teď to bude chvíli odklikávat. Nějaká jiný novinky, teda v tom... Ježiš, to je strašný, fakt se omlouvám. V tomhle tom je, že je stovkový systém vojáků. Nemají 10 životů, mají 100. Tudíž se líp přepočítává útok, obrana. Je to takový vyváženější, není to prostě, že občas by měli nepřátel štěstí, že vám ho prostě dorazili, když teoreticky neměli. Takže za to jsem velmi rád, udělali pěkný krok vpředu. A bohužel, musím se přiznat, teď nesleduju, jestli má být nějaké nové DLCčko. To jsem ještě neviděl. Uvidíme, no snad zase něco dokoupím a... Připuješ sem, protože já to fakt chci dodělat ten Stonehenge. Mám dvě jídla, co kdybych vás místo tady odsedal sem. Tak, přepnete se někdo? Nepřepne se, je to super. Tak, 26, newly needs orders. Jo, já to ještě máme zkoumaný, takže jedno kolo počkáme. Konečně, takže. Bum. A teď bych tam měl hodit ty pyramidy asi. Já to zkusím takhle pokovat na tu Teroka Army. Kdybychom rovnou šli někam dopředějc. Jo. Nebo ne, já půjdu pomalinku, já fakt se teď musím rozmýšlet, jak půjdu. No vždycky, že já nemám vždycky rozhodnuto, jak to budem hrát. Rozhodně nechci moc dopředu, já se bojím, že když mi to dá tu politiku zadarmo, když postoupíme dál, tak se obávám, že mi to hodí nějakou kravinku. Takže. Tohle by se mi hodilo na produkci těch divů. Ale to já zatím nechci. Cities with population. Tak tohle se mi bude líbit rozhodně, jelikož jsme přístavní město, tak tadyhle jak mám ty rybářské lodě, tak mi budou dávat o jeden vlastně stavění navíc.
což je absolutně perfektní. Mám tu spoustu těch surovin okolo, tady budu mít další dvě, možná tři, bude to, kam to všechno dosáhne. A tady dole taky určitě minimálně jednu. Tady nahoře si nejsem jistý, jestli něco postavím. Třetí město asi už bude asi úplně jinde. Mám settlery. TV teda postavíme dolů. No, takže prvně vydáme ho semka, ale nevím, proč mi to teda doporučuje tady. Obci víc dolů, aby mi nepřekáželi mezi sebou. Tak, teď když sem. Takhle bych ti dal sem. Ale jo, za 15 kol se mi to dostaví, nepotřebuji to. No počkat. Já to udělám jinak. Jsem zbrklej opět. Rozvrhneme to tak, aby si prostě dělali co chtěli, za 3 kola budu mít další lidi. A ty pak můžu použít. Takže máme tady. Pustíme šráň. Takže si nejsem jistý. Ale monument by mi to všechno mělo dávat, ne? Když to dodělám. Ne, to je tady, že? Sakra, jo. Culture building prvních 400. 400 ve 4 prvních městech. No nic, tak zatím otroci nám makaj, vojáci zavlujou a ryby nám tu tak nějak plavou. Určitě jen tam bude smrdět hodně rybina v okolí. Ale co se dá dělat? Tak jo, tentokrát už to fakt musím dát, takhle. 12 kol. Snad se to nějakým způsobem stihne. Farma by mi měla dát další jídlo navíc. Pokud si dobře pamatuju. Tak. Co tady ten potřebuje? Ten potřebuje kalendář, ten už mám. A já si potřebuji vycvičit dělat teda tohle ten lighthouse a maják plus lodě. Ty rozhodně budu potřebovat. A hezký, že chceš cukr, ale nebude. Budete sladit. Solid. Jo, dal nám to navíc. A to udělám tak, že rovnou zajdem semka, aby jsme měli nějaký ten bonus štěstí navíc. Kolik potřebuji, kdybych si chtěl koupit ty lodě? Jo, ještě jsem to vlastně zkoumal. Myslím si, že okolo 200 to bude stát. Ale opravdu si teď nejsem jistý. Jo. Aspoň mi dost peněz, teďkom taky income. Jak to řekl anglicky. Poláci. Jednou z vás je přístavní město, tak doufám, že budete chytrý a nebudete dělat blbiny jako vždycky. No a taky záleží na mě, jestli budu jako v reálu za ně hrát nebo ne, ale to nevadí. Jedem, 4 kola do Stonehenge, což se mně absolutně hodí. Ale teď chci nějakou tu víru. Tak kolik to stojí, když se tady na to podívám? 240, tak to bych za pár kol mohl mít aspoň jednu loď. Přemýšlím, že místo teda těch pyramid bych spíš postavil nějaký ty warboaty. A ty bych pak vlastně hned poslal makat a tím by se mi zvětšilo díky víře přísun budování. Tak poslední kolo z toho engine na světě. Bude mít pěkně víru navíc. Asi zase půjdu pěkně na islám. Islám mám tak trošku rád. No, trošku víc. Oproti těm ostatním náboženstvím nevím. Katolík se mi být nechce, protestant to je moc unilý, každý chce být protestant. Možná, že nějaký tu asijský náboženství bychom si mohli říct, co by na to třeba buddhismus. Přejmenujeme si něco hezkýho. Něco epickýho. Tak. Počkat, jo 240, já myslím 220. Ježíš, já jsem inteligent na entou. Tak, tohle se mi už docela začíná dávat prachy. Jedem. No, zatím zvláštní se nic nestalo. Workboat.
Stavím si další hned. Tadyhle dáme pyramidy. Takhle. Máme novou politiku. No tak. Klik. No vidíš, jak to jde. Stavím hned další lidi, těm dáme automat. A ty se starat nebudu, se starat mu ty dole. Jo hele, nádherně nám to dává jeden navíc. Tak tadyhle dáme monument stavět. Budeme to rozhodně potřebovat. A myslím, že na začátek to zatím docela jde. Tak ty půjdeš sem. No jo. Tyjo, kdybych dal takový automat, co mi to hodí, mi to sem 19 kol. Já to nechci riskovat, já to nechám tady. Sice 3 kola, říkáte si, není to nic moc. Ale furt je to lepší než drátem do boka, ne? A. Někdo postavil velkou knihovnu. Tak. Uděláme si... Rozhodně tebe. Golden Age, jak se nám všechno zrychlí. A teď bych měl jet především... Happiness. Možná, že jsem tam měl jet hned. Nebo ne, hele, zkusíme tam ty politiky. Tadyhle Oracle. Zkusím vykoumat dřív než ostatní a postavit rozhodně. Zatím myslím, že to docela jde. Jsem ještě nevyzkoumal cesty. Co teď? No nic tam. Cesty necháme na příště. Tak, peněz mám rozhodně hodně, to se mi líbí. Bohatý až hnus. Další město teda rozhodně bude tady postavený. No hele, natáčím už před 15 minut. Tak já to ukončím. No takže začátek za Poláky, nic moc se nestalo. Ale aspoň něco. Takže díky za to, že se koukáte, doufám, že tahle série bude... úspěšnější než předtím, viděli jste, jak jsem si to nastavil. Hele, sůl, bezvadný, ne, marble. Mramor. Nepoznám sůl od mramoru. Inteligent opět zasahuje. No nic, takže díky za odběry, díky za lajky, díky za komentáře a u příštího díle, ahoj. Já fakt řekl díle. Come on.